Po tomto incidentu byly dovody vyhazování další Němci, kteří sem buď to přišli dobrovolně, nebo sem byli přivlečeni davem. Ve vodě byli většinou stříleni. Do vody dokonce byla schozena i matka s kočárkem, ve kterém bylo malé dítě. K brutálnímu násilí docházelo i na dalších místech Ústí nad Labem. Například před nádražím bylo utlučeno davem minimálně 12 Němců. 31. července 1945 během násilností v Ústí nad Labem přišlo o život minimálně 80 místních Němců. Už 1. srpna, tedy den po výbuchu, se na místo výbuchu dostavila vládní delegace vedená ministrem vnitra Václavem Noskem a ministrem národní obrany Ludvíkem Svobodou. Oba politici konstatovali, že výbuch byl bez pochyby dílem německé záškodnické organizace Werwolf. To ovšem neodpovídalo skutečnosti. Ministr vnitra na tiskové konferenci vyzval místní správní orgány, aby urychlili odsun Němců. S Ústí nad Labem tak bylo na základě výbuchu vyhnáno více než 15 000 místních Němců.